Ahoj děti, vedoucí a prarodiče, vítejte u vyhodnocení projektu Babi Dědo a jeho letního období. Rozhodli jsme se, že protože jsme letní období vyhlásili jako speciál a navíc jsme ho rozdělili do dvou částí, a to léto trávené u babičky a dědečka a léto trávené na táboře se staršími vedoucími na táboře, tak musíme vzhledem k tomu, že je to speciál, odměnit i více dětí a jejich babiček, dědečků nebo vedoucích. A proto tentokrát nebudeme losovat 5, ale rovnou 10 výherců. A prvním je Markéta Plačková. Další Adam Sichra. Třetí Valerie Blašková. Čtvrtý Amálie Kundrátková. Další Milan Bechtold. Další Tomáš Grigár. A další je Filip Kobzinek. Antonín Otýpka. Denis Zikmund. A poslední Vojtěch Makový. Ale nebojte, drobnou odměnu máme i pro všechny ostatní zapojené. A už nyní se můžete pustit do podzimního období a stejně jako v letním speciálu pro vás máme připravené dvě oblasti a více se dozvíte na babidědo.cz.